Bartošák, Vítkovic. Jako mě osobně se asi určitě líbí z Vítkovic Patrik Bartošák. Na něm jde vidět to, že byl v Americe a celkově pohyb, všechno. Když bych vynechal Patrika Bartošáka, tak si myslím, to je hodně těžká otázka, musím takhle projít, kdo koho tam má, kde. Myslím si, že dlouhodobě je výborně chytá Šimon Hrubec. To je možná Třinec, ten Hrubec, asi možná ten. Šimon Hrubec. Když byl v Plzni ten Matěj Machovský, tak ten chytal výborně a ještě myslím ten Maxwell byl v Boleslavi myslím byl, no, takže to jsou golmani, kteří fakt jako šli vidět, že jsou dobře. Takhle z jedničky, když bych měl někoho jmenovat, tak asi Roman byl. Výborný byl Will z Liberce, že fakt je musel těžko, on byl dobře to věděl, výkry, jako těžko se mu dávali. Byl. Jakub Sedláček. Já si myslím, že ti golmani chytají všichni skvěle. Samozřejmě všichni pracují tvrdě, ale myslím si, že Konrád drží Olomouc hodně a poslední několik sezon, takže si myslím, že to je jeden z nejlepších golmanů. Tady to byl asi vlastně Libor Kašík, ten chytal výbornou sezonu, měl a Svoboda z Plzně, to měl parádní sezonu.